To je strašný, takhle říct, ne, to ne, takhle jsem to nemyslela vůbec. Tak zbyla aspoň. Protože prostě jsou lidi. Účastníci zájezdu Comeback Gimple s ručením omezeným, Ohnivé kuře a teď třeba nový seriál První mise. Takové i jiné role má na svém kontě velmi sympatická herečka. Dvojnásobná maminka penduje mezi Prahou, Ostravou a Plzní. Jak to zvládá a na co se těší a jaké má sny? I na to se zeptám mého dnešního hosta, Kristýny Lechtové. Kristýno, krásný den. Dobrý den, dobrý den. Nový seriál na Prvním je První mise. To je něco, co teď začalo. Je to vesměs z vojenského a lékařského prostředí. A vy tam prý hrajete manželku pana Dolanského, Honzy Dolanského. Tak jste taková Saň, nebo jste milující, je krásná manželka. Jak to tam je? No tohle se mi strašně špatně odpovídá, protože já sama ještě pořádně úplně nevím. Ale z toho scénáře, tak jako co už jste si natočila? Jo, tak ze scénáře mi vychází taková normální, sympatická, milující manželka, která má doma plukovníka, no. Tak to ať si každý udělá obrázek, ale ne, myslím, že zatím je to úplně taková normální linka prostě. Když vás oslovili s tou rolí, tak váhala jste nebo vůbec? Říkala jste si, do toho jdu právě s těmi lidmi, kteří jsou kolem toho? Tak samozřejmě, že jsem váhala, protože jsem nevěděla, jak to budu jako zvládat a stíhat, ale byla mi strašně moc sympatická právě ta myšlenka těch lidí, toho tvůrčího týmu a kolegů a vlastně i ten námět mi přišel takový zajímavý, že jsem byla zvědavá a hned jsem se právě ptala, jestli budu jako lékařka, protože jsem se bála těch odborných textů, tak naštěstí mi bylo řečeno, že ne, že jenom vrchní sestra. Teda jenom, tak to samozřejmě to je strašně důležitá profese, já ji obdivuju, ale naštěstí nemusí mít tolik odborného textu. Pro vás to je složitější o to právě proto, že cestujete mezi Prahou, Ostravou, Plzní. Dá se to zvládat i časově? A co když se jako na vás čeká na tom natáčení? No, to je takový blbý právě přesně, jako když máte přesně naplánováno, že vlak z Ostravy vyjede v tolik a pak najednou České dráhy se omlouvají za zpoždění vlaku 80 minut. A co v takové chvíli herečka dělá? Zešílí nebo? Tak v tu chvíli ví, že se s tím nedá nic dělat, takže vlastně já se v krizových situacích vypínám. Já prostě jako přestávám mít reakce, emoce a všechno. Takže já jsem taková... Tak to už. Takže telefonuju, omlouvám se a tak řeším ty věci. A oni říkají, to snad není možné. A já říkám, no, ale bohužel s tím nic neuděláme, leda, že by jste pro mě poslali vrtulník. Ne, ale stalo se to jenom jednou, teda naštěstí, musím říct. A od té doby jsem poučená, že prostě 3hodinový předstih není dostatečný. Takže stáváte ve 2, vyjíždíte ve 3, byste... To se mi zatím ještě nestalo a doufám, že to teda jako tak ještě... Já si myslím, že tak jako po mamince nebo tak v rodině máme poměrně jako jsme úspěšní v tom logistickém plánování celé té rodiny, protože moje maminka má 4 děti, že jo, všechny měly nějaký kroužky, všechny museli dojíždět do školy a všechno to musela celý nějak jako zorganizovat sama. Čili my se... Já si myslím, že to mám trochu po ní a nějak... to jako dopředu se snažím naplánovat a zatím se to tak nějak jako daří. Ten seriál První mise, jak jsem říkal, je z vojenského a lékařského prostředí. A co vás na tom fascinuje? Právě to, anebo to, že konečně i vy, i čeští diváci, protože my jsme už generace, která moc na tu vojnu nechodila, a nechodí, pokud nejde o profesionální vojáky, a tam to aspoň vypadá jako, že se to týká těch profi vojáků, lékařů. No, takhle teď to vypadá, že mě na tom jako něco musí fascinovat, ale to úplně zas až tolik jako ne, já jakoby uniformy úplně... Nemusíte? Nějak mi to nic moc neříká, popravdě řečeno, i když tak jsou uniformy školní, že jo, zase. Mm-hmm. Říká se, že každý chlap v uniformě vypadá skvěle, ať je jakákoliv, tak nevím. No, to by zrovna teda v těch maskáčích jako nepřijde úplně, když tak občas koukám na ty kluky. No, to je takový bachratý celý, já nevím, no. Tohle teda mi úplně jako neimponuje tolik, jako musím říct, ale... Je to vaše první role z takového prostředí? Ano,
Ano, já jsem úplně jako poprvé v nemocničním prostředí, protože já jsem ta vrchní sestra, takže a vojenský taky úplně, no. I když teda jsem hrála jednu policistku, ale to byla nějaká hospodářská kriminálka, tak to nebylo zase tak akční, ale co se týče lékařství, tak poprvé, no. A natáčení s Honzou Dolanským, jaké je doposud aspoň? No skvělý, to je právě zase ta věc, kvůli který jsem jakoby na to kejvla, kvůli vlastně hereckým kolegům a režisérovi Vojtovi Moravcovi taky hlavně a Lukáši Bucharovi, ale hlavně teda kvůli klukům, protože je to úplně super, že si tak jako občas trošku jako improvizujeme, trošku do toho dáváme nějaké naše vlastní zkušenosti, asi myslím si, že životní a je to takový živý a hodně nás to baví. Takže za to jsem moc ráda. No. Je to něco jiného, než byl comeback, že jo, který stále se reprízuje. Když se dneska podíváte po těch letech na comeback, tak jak se vidíte? Říkáte si, jej, tam jsem měla udělat jiný věci, měla jsem být jiná, nebo jste spokojená? Ne, já si myslím, že to v tu chvíli bylo natočen a udělan tak, jak to šlo nejlíp vlastně v podstatě a na tu dobu a vůbec celkově. Zatím to ještě nějak, teda nejsem si tím jistá, ale tak slýchám z okolí, že to nebylo úplně nějak ještě jako překonáno. A v čem je ten fenomén toho comebacku, toho Ozáka? No, myslím, že to je takový jako trošku zrcadlo toho těch Čechů, no. Jako lehce prosto duší? To ne, to bych zase neřekla, tak ale zase to jsou to srdcaři, je to takový srdcař, přímý člověk, moc se nezaobírá nějakýma jako, jak bych to řekla, závažnýma filozofickýma otázkama a tak. Myslím si, že se v tom každý tak nějak jakoby rád i našel, že možná, že by třeba takový chtěl být a musí chodit do kanceláře a přitom by chtěl být takhle svobodný třeba. No určitě se Češi našli i v účastnicích zájezdu, protože to byl přesně obraz nás Čechů dovolenkářů v té době. To je pořád, to se vysílá na každém dálkovém zájezdě. Teď mi to říkal kamarád, že jeli do Bulharska, že v autobuse jim to pouštili s velkou pompou a humorem. Jaký bylo tehdy to natáčení? Samo skvělý, skvělý. Jo. To byla jako výborná zkušenost, to jsem za to hrozně moc ráda. Ale že se z toho stane teda tohle, to mě vůbec nenapadlo, stejně tak jako z toho comebacku, ale jako jsem za to ráda, je to super. Akorát je blbý, že už je to tak hrozně dávno. No, natáčení bylo výborné, protože jsme natáčeli v Itálii a měli jsme tam skvělou partu skvělých herců, tak to je samozřejmě, že to... Vznikly z toho docela zajímavé hlášky, to znamená, že ten film je úspěšný, že je zapamatovatelný. Je pro vás ještě nějaká takováhle role, která byla takhle zapamatovatelná, takový fenomén? Nebo máte pocit, že jste byla v něčem takhle? Jako já, že co jsem měla takhle. Ona, ta televize... Jakoby má teďka dost na programu to, že opakuje všechny ty věci, takže já jsem jakoby letošní jaro, léto a ještě i podzim. Byla pořád v televizi? Budu pořád v televizi, jakoby vlastně, protože teďka začnou vysílat ještě Gimpl s ručním omezeným znovu. A do toho běžel Dokonalý svět na jaře. Teďka běží Ohnivý kuře, nebo běželo přes prázdniny a comeback samozřejmě. Ježišmarja, to je strašný. To je slávy, co? No, to je slávy. Jaký to pro vás bylo na začátku, ten start té mediální kariéry, televizně filmový, když jste se objevila na obrazovce, teď vás začali všichni poznávat, tak měla jste ten nosánek trochu nahoru, nebo to s váma nic neudělalo? Tak udělalo to samozřejmě, že jo, ale je pravda, že já jsem poměrně jako introvertní člověk. Nezdáte se? Nezdám. Ale oni, jo, tak my herci máme občas takový mimikry. Ale záleží taky na tom, v jakém jsem prostředí, jestli se tam cítím dobře, nebo jestli ne. A je pravda, že když jako ty lidi neznám, tak nemám úplně důvod se s nima jako hrozně moc kamarádit a jen tak je oslovovat sama od sebe. A je pravda, že když oni mě jen tak osloví sami od sebe, tak já se spíš jako leknu a úplně příjemný mi to není, jako musím říct. Takže začátky byly pro mě, jakoby, že jsem z toho byla dost v šoku a tak jsem se spíš jako schovávala a moc jsem to jako nenesla dobře. No a když se herec schovává,
říká, že jako vlastně nechce být vidět, tak je to docela špatně, ne? Protože čím víc jste vidět, tím chodí těch nabídek a čím víc ti lidi vás poznávají. Takhle, ale zase je důležité, aby se to uvedlo na pravou míru. My jsme jakoby spíš od jako, že jsme vidět, ale tou prací jsme vidět. Ne, že jsme jako sami za sebe člověk někde, jako nějaká taková ta kartonová figurína, se kterou se může jako takhle hejbat a kamkoliv se postavit. Jako, my jsme prostě normální lidi, kteří normálně fungují. A ano, tou prací jsme nějakým způsobem vidět, ale je to jenom ta práce prostě. A pak některý herci to mají tak, že přesto prostě dál už to nepřesáhne. Ta popularita už prostě neexistuje dál. Prostě slezeme z toho jeviště nebo z těch obrazovek a jdeme prostě na chalupu montovat okna třeba. Nebo a chceme tam být inkognito a nechceme, aby se s náma jako nikdo bavil. Moc nebo mluvil. Často moc nejde? Často to moc nejde, no. Co vy a Bulvár? Užila jste si s ním nějakou zkušenost? Tak normálně běžně, no, tak to takový... Bylo něco, co vás třeba zamrzelo, nebo tak jako... Jo, tak když jsem byla mladší, tak to asi jsem to trošku řešila víc. Nejvíc mě teda rozčiluje, když vlastně píšou o lidech, kteří nemají možnost se bránit, jako co pak o mě, mně to je jedno, ale moje rodina třeba, nebo rodiče, prarodiče, děti, nevím. Takže tomu už se snažím i v rozhovorech vyhýbat jakoby otázce rodinné, ale jinak jsem spíš zvědavá, co všechno vymyslí. Já jsem úplně jako, to už začínají být normálně romány, takový, co si všechno jako vyfabulujou na základě úplně nějakých jako něčeho zajímavého. No to bude překvapivý je to, no, celkem. A z Instagramu, jako oni si to stáhnou, my jsou šikovní, že umí CTRL-V, že jo, to jsou šikovní velice. A tomu se říká žurnalistika. Zajímavé. No tak vlastně tím, že vyznáme osobnosti, co si kam si dáte na síť, tak jim ulehčujete práci, protože dřív si zatím museli jít až za ten plot nebo někam do restaurace. Dneska vlastně tam dáte jakoukoliv fotku a jenom se to tak jako To se mi právě nelíbí a proto já jsem poměrně skoupá jako na těch sociálních sítích, že tak jako... Což je bohužel jako smutný vůči těm mým fanouškům, který mě třeba mají rádi, ale je pravda, že jako docela mi to dá práce, než tam něco jako dám a pak to jenom někdo vezme a úplně sprostě to okopíruje. Takže já to mám jako se šafránem prostě, tak jako pomaličku, polehoučku. Máte své fanoušky, faninky? Každý umělec má trochu pár za život svých takových, když neřeknu úchylů, tak trochu šílených fanoušků. Stalo se vám i někdy, že někdo takový se našel, že vás stalkoval nebo přišel za vámi někam? Stalo se mi, no. To je pravda, že to jsou občas takový jako hrůzy plný zážitky. Ono to teda jako nebylo to jako nějakým způsobem invazivní, ale když vám prostě přijde do divadla taková nějaká krapička a květina a plyšový medvídek a žádost o ruku napsaná na čumkartě, takový tým na pohlednici, tak je to takový, že úplně uděláte co se všechno mohlo, a teď si představujete ty věci, tak to se mi stalo jednou, no, takováhle věc a samozřejmě spousta jako psaníček na internetu a tak, na Facebooku a to, ale to já nějak si říkám dobře, no, tak když mají tu potřebu, tak dobře, ale zase na druhou stranu reagovat na to nebudu, no. Reagujete na zprávy od svých fanoušků, pokud jsou v pořádku, normální? Jo, jak na který, třeba i na dotazy, když se někdo jako ptá, tak... Na co se nejvíc ptají Kristýn Laichtový? No, tak samozřejmě se ptají na comeback, jestli se bude točit a tyhle ty věci, tak na to já už neodpovídám, protože to vlastně jakoby není dotaz na mě, jo, to je... Já jsem jenom prostě, když to řeknu, pěšák, já jsem herečka a jestli bude pokračování, tak to je někam do nějakých vyšších míst různých televizí a scénáristů a nevím kam. Takže na to neodpovídám, ale tak ptají se mě třeba maminky ohledně nějakých jako... rodičovských záležitostí, po případě kosmetiky nebo takových věcí, tak to jako odpovídám, no. Pak se mě ptají lidi, jestli půjdu na rande, nebo jestli pošlu nějakou nahou svoji fotku a to jsem vždycky odkážu na účastníky zájezdu a ne, to si dělám teďka srandu, ale... ale tak tam, že jo, no, tak.
Co na to váš partner, když takhle občas přistávají ty zprávy, nebo dáváte mu to i číst? No jasně. Jak je to vtipný, jak umí být lidi kreativní? Hrozně se tím baví. Vlastně nežárlí? Ne, vůbec to ne. To vůbec ne. Máte štěstí? Jo. Je to jako, já jsem za to moc ráda, no tak nevojte takový jako osvícený, co se těchto věcí týče, ale jsem za to ráda. Řekneme, že je uměleckým šéfem činohry Národního divadla Moravskoslezského, takže je z prostředí, kde tyhle věci asi jsou běžný, protože samozřejmě herečky a herci dostávají podobné věci a sociální sítě tomu jenom napomáhají, protože vlastně není už možný blíž být té osobnosti, než to bývalo. Že jo? Vy jste kdysi v mládí prožila takovou nemilou zkušenost, kterou jste se kdysi svěřila. Nelitujete toho, že jste se svěřila s tím, že jste byla jakousi obětí jistého sexuálního nápadníka? Nebylo to něco, co vám potom ublížilo? Že? Ne, vůbec. Naopak. Naopak mě to udělalo jakoby vlastně tu nejlepší léčbu, kterou mi to mohlo udělat. Já jsem navštěvovala psychologa potom, ale vůbec to nepomáhalo. A vlastně až ve chvíli, kdy jsem o tom začala mluvit se svými kamarádkami a pak jsem pustila ty stavidla a začala jsem to jako pouštět veřejně, tak tím najednou se ten strach a ta hrůza úplně zmenšily do takového něčeho, co jsem takhle vzala a takhle zahodila. Takže o tom začít mluvit vám vlastně pomohlo a svěřit se i té veřejnosti. Ano. A asi jste těm mnoha lidem pomohla. To bych byla ráda, kdyby to takhle jako fungovalo. No. To neznamená, že lidi se musí taky jako svěřovat okamžitě každému, jenom prostě pojmenovat ten problém, který existuje a detabuizovat ho. Je podle mě hrozně důležitý. No. Zároveň jste měla tehdy štěstí, že to nebyl násilník v pravém slova smyslu. To je pravda. Vy jste poměrně křehká žena. Kdyby se to opakovalo dnes, nedej bože, už víte, co byste dělala? Jestli byste něco dělala jinak? Tak nevím, je pravda, že třeba teďka jsme natáčeli na misi jednu takovou scénu nepříjemnou, kdy mě napadnul tam nějaký teda shodou okolností můj kamarád, ale hrál roli takového jako feťáka, narkomana a agresora v podstatě a napadnul mě a jako by v tom scénáři, nebo tak jsme to natočili, že mě jako hodně jako blízce zalehnul. A musím říct, že některé ty vzpomínky samozřejmě neodpářete, že jo? Že to je prostě někdy nepříjemný a v tu danou situaci jste v šoku a nemůžete jako některé věci dělat. Jo? Já bych strašně ráda řekla, že bych toho člověka zabila, ale to je strašný, jako říct, ne, to ne, takhle jsem to nemyslela vůbec. Tak zbyla aspoň. Protože prostě jsou lidi, kteří jako opravdu by zasloužili vysoký tresty, no. Zvlášť co se týče jakoby násilí na dětech, ale jakoby na ženách taky asi, ale prostě to je, nevím, v tom šoku, v té ta reakce je prostě taková zpomalená, no, takže nevím, jak bych reagovala, no. Je to těžký. Co svět show businessu, zášť, pomluvy, nenávist, když je úspěch? Setkala jste se s tím, nebo častým jevem to bylo ve vašem okolí? Protože herci a herečky, hlavně herečky mezi sebou občas jako, tak jako pochválí, jak jim to sluší a tak a sotva odejdou, tak vás umejou komplet. Jasně. Já nevím, no. Tohleto, já jsem prostě tomu nikdy nějak nepřikládala žádnou váhu, žádnou důležitost. Pro mě to prostě jako hodnocení toho vzhledu není. Ano, nebo jenom úplně úspěch, že máte vy úspěch, že máte tu roli a kolegyně zrovna ne. Jestli kolem vás šly nějaké takové intrikánské situace, které vám třeba ublížily, nebo naopak vám třeba pomohly? Jako, asi to možný je, ale já teda pravda jsem to nějak úplně jako nevnímala. Jako, je to možné, určitě, samozřejmě, tak jako to, co mám za sebou, je asi v někom to samozřejmě tu závist vzbuzovat může, no. Jste televizní, filmová, ale i divadelní herečka. Kde se cítíte nejlíp? Na tom jevišti nebo před tou kamerou? Nebo je to situace od situace? Asi situace od situace, no. Musím říct, že přijde mi, že divadlo je jako náročnější práce, stoprocentně. A zase je tam jako hezká ta zpětná vazba s tím divákem. A v ten daný moment okamžitě, že jo? Ano.
Ale je pravda, že třeba filmový nebo televizní natáčení je takový svobodnější, že tam můžu spíš, no, i když to je takový jako sporný, no, že nejsem tolik svázaná vlastně tím textem. Ale zase se pořád na něco čeká, že jo? Pořád se na něco čeká. V tom divadle tolik ne. Ano, to je pravda. No i když takový zkoušení, to je taky hodně časově náročná záležitost. A je to různý jiný proces, ale nemůžu říct, že se cítím líp tam nebo tam. Prostě myslím si, že by herec měl dělat oboje dvoje, aby nezakrnil jenom v jednom nebo v tom druhém, protože potom, když filmový herec přijde na divadelní prkna, tak je to trošičku vidět, nebo naopak zase, takže by se to mělo udržovat v nějakých takových jako... Máte tu výhodu, že umíte obojí? Snažím se. No, tak asi podle toho, že to děláte. Jasně. A zároveň tím spíš člověk si tu profesi lépe ošahá a ví, co to obnáší, než někdo, kdo si stoupnul rovnou před kamerou a si nemá o divadle ponětí, že jo? Asi, to souvisí i s texty, že jak se vám učí texty, protože ten film je na televizi něco jiného, přeto se naučíte, zapomenete, ale to divadlo ty 2 hodiny nebo 3 hodiny musíte držet v hlavě minimálně. No to nejenom 3 hodiny, to je třeba teďka, tady právě hrajeme Skoro cení zlé ženy v Praze a v rámci Shakespeareových slavností a ty se hrajou jednou za rok, že jo? Takže to je takový jakože rok nic. A pak v tom květnu, už se to blíží, vytáhnete ten šuplíček v té hlavě a tam skrocenka, jo, to je tohle, aha. A tak si tak jako zavzpomínáte a to. Ale já to mám asi, jako musím říct, že od těch 15 let se to prostě učím, takže už to mám nějak vycvičený, ten mozek na to, abych si ty texty zapamatovala jako rychle. A jak říkáte, u natáčení je rychle naučila se, odříkala a pak je zase rychle zapomněla a u těch divadelních her vytahovala z těch šuplíčků v té hlavě. Dorotka a Rozárka jsou vaše dcery, malé. Jaká jste maminka? No, tak snažím se být ta nejlepší, ale já myslím, že... To je strašně složitá otázka. Jak se snažíte ty děti vychovávat? Jestli je to taková volnější výchova, nebo opravdu u ruky, takzvaně u huby, jak se říká? Ne, určitě ne. Já si myslím, že to jsou prostě osobnosti sami o sobě a já nemám moc právo je nějakým způsobem jako vychovávat a učit je tomu, v čem žiju jako já, nebo jak v čem jsem vychovaná já. Prostě ať si najdu tu cestu nějakou svojí. Samozřejmě, že jsou určitý pravidla a meze, A taky společnost nám dala nějaká pravidla, který asi je tak jako dobrý dodržovat. Takže to se je snažím naučit, že takhle jako ten svět funguje, ale jsou to osobnosti, ať si jdou svým vlastním. A občas je to trošičku náročný, protože občas jsou osobnosti až moc. A v tu chvíli já jsem trošku netrpělivá a prchlivá, ale to je asi každá maminka a taky záleží na míře únavy, na míře práce a tak, no. Tak. Vnímá ta starší dcerka, kdo jste, co děláte za profesi? No, co pak já, to tak jako ona občas vidí, že jsem někde jako v televizi, tak když se tam mihnu. Teďka třeba v Ostravě bydlíme kousek od České televize a jednou jsem tam byla na rozhovoru, tak jsem jí hrozně dlouho vysvětlovala, že tam jdu a pak, že tam budu vidět. Takže ona si to tak jako spojuje a tak to potom opakovala hrozně dlouho, že když jsme šli kolem televize, tak říkala, tam šla maminka a pak, když jsme byli doma a koukali jsme na televizi, tak tam byla maminka, takže toto. Ale spíš, když jde svojitou do divadla, tak to je pro ně jiný svět, že jo? No, protože on je jako režisér, že jo? Takže sedí za tím pultíkem, má mikrofon a teď je všechny řídí a diriguje a to ona miluje. Ona podle mě bude prostě ředitelka. Nějaký vedoucí funkci a bude mít všechny pod palcem. Ne, že herečka, nikoho poslouchat. Režisérka, ředitelka, producentka. Ne, ano, jo. Aspoň víte, čím bude jedna z vašich dcer. Já vím, že je to taková klišé otázka, ale váš televizní, filmový, divadelní sen. Je nějaký nebo byl nějaký? Něco, anebo něco, co vám uteklo a víte, že už to jako asi... No tak to mi utekla asi nějaká princezna, si myslím, že to už asi neproběhne, no. Tak třeba bude královna, no. A to už není tak jako... No, to je víc než princezna. No to jo, ale tak vždycky se točí ty filmy o těch princeznách, ne o těch královnách. Že? Ale třeba zahraniční nějaká produkce láká vás, že byste něco někde... Jo, to jo, to mě teda láká, protože tam je to trošičku jiný přístup práce. Měla jsem tu možnost občas
občas něco tak kdysi dávno, něco takového jako udělat. A bylo to vždycky, já nechci, ne, já to nechci úplně, no, prostě na to byl čas a peníze. A to znamená, že byl čas i na to jako hrát a hrát si s tím a dělat prostě to řemeslo a tu profesi precizně. Byť to byla třeba nemluvená role, ale bylo prostě i na tohle čas, no. Což v českých produkcích bohužel se moc neděje, no. Jaký ty role vám vyhovujou? Takový ty pozitivní nebo naopak negativní, protože s tím si člověk může hrát? Nebo co by vás tak jako lákalo, co jste si ještě třeba neskusila? Horor, psychologický drama nebo? No horor by mě lákal teda, ale to já bych se asi bála vlastně, takže asi ne. Ale já prostě toužím, takhle jako toužím. Ráda bych si zahrála nějakou filmovou roli, vlastně bych si zahrála ve filmu ráda, protože strašně se mi jako nelíbí, jak se na ten český seriál a na herce, který hrají v českých seriálech, dívá jako na nějaký jako odpad. A přitom všichni v tom hrajou potom, když, že jo? Ale ono je to hrozně náročná práce, to je prostě jako třeba 12 obrazů denně, což je hrozně moc textu. Hrozně moc to člověk musí jako umyslet. V podstatě nemá pauzu skoro ani na nic. A je to jako náročná práce. A vůbec nechápu, proč se to považuje za něco, jako, na čím se má jako ohrnout nos. A navíc jsou ty lidi pořád na těch obrazovkách, pořád jsou v nějakém středu pozornosti, bulváru, čehokoliv. Je to, nevím, no, takže to mě jako trošku mrzí a pak je ještě to úskalí toho, že když je herec televizní, tak už automaticky nebude filmový. Prostě. Mm-hmm. To je taky nějaký zvláštní úzus, který prostě jsem nikdy nepochopila, proč to tak je. Třeba jako nezvou na castingy na filmy, nevím. Nezvou? Ne, protože prostě jsem v té televizi, no, asi, nebo já nevím, já to, jako moc tomu nerozumím, nechci být nějaká jako ukřivděná, to určitě ne, ale už jsem to tak jako za ty léta vypozorovala, že je tam nějaký, něco tam je. Škatulka a z té není cesta. Asi jo, no. Asi to tak je. Když nehrajete, netočíte, necestujete, tak co ráda děláte? Co vás baví, od čeho si odpočinete? Já mám dvě maličké děti, aha, já si prostě teď neodpočinu. Ne, takhle, tak já si samozřejmě, když vypnu hlavu a ponořím se do toho dětského světa, tak je to pro mě taky jako relax a odpočinek, že jo, malovat si, dělat z modelíny věci a být v tom dětském světě je vlastně hrozně krásná věc. A my bohužel, jakožto rodiče, na tohle to zapomínáme a jsme furt v nějakém schonu a furt je okřikujeme, že musíme něco dělat a že musíme vařit a že musíme uklízet a že musíme prát a já nevím co všechno. A oni potom stojí opět a teď mám tu modelínu a ty pastelky. A najednou úplně facka, jseš prostě maminka, hraj si s tím dítětem. No, tak to mě tak jako zrelaxuje a pak jakákoliv výtvarná činnost je pro mě vlastně velký relax. Ale... Jste výtvarně nadaná? Baví vás to jakože? Tak to já nemůžu říct, jestli jsem výtvarně nadaná, ale jako baví mě to hodně a v Praze jsem měla svého mistra na keramiku, ke kterému jsem strašně ráda chodila, ale bohužel ten čas není, no. Není čas se ani pořádně hejbat, nemám čas sportovat a tak bych si to přála, tancovat, cokoliv, no. Na co se těšíte v blízké budoucnosti? Až budu mít čas tancovat třeba. Jo, to by vás bavilo? Jít třeba do Stardance? Tam už jsem byla. Tam už jste byla, znova si to zopakovat. To už asi... Ne? Bylo to náročné, bylo to hezký a bylo toho dost. Bylo to náročné, ale já nějak musím říct, že pro mě to bylo asi nejnáročnější po psychické stránce vůbec celý ten kolotoč jako ustát a nějak v něm zastoupit nějakou roli, která vlastně tam nebyla, protože jsem byla sama za sebe, což je asi to nejnáročnější. Takže to, ale taky si těším třeba, že bychom šli jako někdy svojitou do kina. Nebo na večeři. Jo, i když teďka jsme byli na drinku a bylo to hrozně fajn, protože jsme normálně třeba mluvili spolu i jako dospělí lidi. To nebývá to běžně. To se moc neděje, no. Na to nemáme čas. Tak já přeju, ať je toho času víc, hlavně ať je zdravý, ať se daří, ať přijdou ty filmové role. Konečně si tady na Kristýnku někdo vzpomene. A fajn. Ať jste spokojená, šťastná a děkuji, že jste přišla. Já moc děkuji za pozvání, bylo to moc příjemné a taky vám přeju hodně úspěchu.
Náš dnešní host, Kristýna Lejchtová.